Čau, já jsem Luboš a zrovna se chystám na cestu kolem republiky, protože koronavirová omezení mi zakázala cestu do Dánska a do Švédska. Jedu na těžko na tomto krosovém kole. Přibližuji se k Vranovu nad Dý. Mají pěkný zál.
ráno. Pořád ještě jedu první úsek cykloexpedice okolo republiky. Zrovna se nacházím mezi Znojmem a Šafovem. A je tady takováhle krásná rovinka. Nebo spíš je to trošku zvlněný. Ale dal by se říct, že je to rovinka. Úzká silnice druhé třídy, ale není tady skoro žádný provoz. Vratění. To se zbunkrl. Pátý kilometr dnešního úseku a přijíždím do Slavonic.
Je 7:30 a končím tento první úsek cesty kolem České republiky. Našel jsem si takovéhle krásné místečko. Kousek za Slavonicemi. Dnes mám ujet 140 km. Teď jdu stavět stán.
Druhý den z cykloexpedice okolo České republiky a právě přijíždím k hradu Landštejn v České Kanadě. Se k němu dostanu.
pár kilometrů od Nových Hradů a už jsou vidět hory. Proboha, jedu do rybníka, neeeeee! Klášter Vyšší Brod. Se blížím ke konci dnešního úseku. Raději vezmu kemp v Lipně, protože dál bych mohl mít problém zakempovat. Úsek cykloexpedice okolo České republiky vede přes Šumavu a bude hodně do kopce.
dneska černá košela.
tam vůbec. Pání na chvilu. Po modré už se cesta zhoršila. Filová huť. Šumava u Modravy.
Ty králo. To máme takovou nahoru, jo. Pěkně do kopečka. Cesta do prášu. Prašá, ale by se říct. Plná šťáku. Má to být cyklostezka a zároveň turistická červená. Do práši, jo. Podle mě je pěkně rohu. Brzdím oběma brzdama. Přitom jedu poměrně rychle. Sedí bagáž. Dobrý. Všechno drží. GoPro stop recording. GoPro stop recording. To je moc hluk na GoPro. Že bysme byli už doma. Pomalu se běžím k závěru cesty.
a dojel jsem k jezeru Laka na Šumavě na nadmořské výšce 1096 metrů. Z nouzového nocoviště na Hůrce se jede po takovéhle krásné asfaltce a do kopce. Začíná čtvrtý den cykloexpedice okolo České republiky.
Velet muzeum. Pátý den cykloexpedice okolo České republiky. A jsem v Mariánských Lázních. Thank you.
vesnice první třídy číslo 21 směrem do Krky. Alespoň do posud je to krásná široká krajnice. Františkovy lázně. Šestý den cyklu expedice okolo České republiky. Včera odpoledne jsem pěkně zmokl. A spoustu věcí mám mokrých. Zlokte do Karlových Varů. Jdu po ní zatím jenom pár kilometrů, ale už jsem potkal několik kempů a restaurací.
Karlovy. Silnice číslo 13. Chomutova do Mostu jedu po silnici první třídy číslo 13. Vypadá jako dálnice, ale není. A má alespoň zatím širokou krajnici. Vypadá na nějakou elektrárnu. Nad Labem.
Cyklostezka 2 směrem ničí. Ještě doufám, že najdu nějaký kemping, dřív než zapadne slunce, což bude za hodinu. Jizerské hory, 7. den expedice. Expedice kolem České republiky. Před chvílí jsem vyjel z penzionu v Martinském údolí. A vyjel jsem před chvílí značku Krkonošský národní park. Teď jdu podle řeky po silnici číslo 14 do Vrchlabí. Krkonoše. To městečko dole, které možná ani na záznamu není vidět, bude Vrchlabí. Trutno.
Aderšpach. Nejíždí turisty, ale teď už byly covidové, je to prázdné. Police nadmetují.
centrum Nového Města nad Metují. Tak a takhle se varí, když se cestuje na kole. Pěkně na plynovém vařiči a v ešusu. Ten cykl expedice okolo České republiky a právě jsem v Orlických horách kousek od Sedlňova. Teď kempím na takový louce u lesa. Zrovna se chystám k odjezdu. Okolo České republiky. Zrovna jsem vyšplhal nahoru Šerlich v Orlických horách. A teď míříme dolů do Orlického záhoří. Nebo možná to bude po rovině.
Čech vede silnice druhé třídy, ale je v docela dost špatném stavu. Naštěstí v lepším stavu než na horu. Naštěstí je kolo v zatáčkách nestabilní, takže musím přibrzďovat. Se bojím, že tohle budu muset někde vyšlapat. A vůbec se na to netěším.
dneska dolila 200 metrů. Ještě Forlický horách. Ale už nějakých 10 km do Králí. Začneme po obědě v Králících směrem na Jeseník. Zřejmě fouká proti mně.
prostě na jeseň bývá 13 km. Napadlo mě, jestli ten kopec vpravo není pradět, ale není vidět vysílač, takže asi ne. Zkusíme neskákat teď tady. Jestli pak to bude někomu vadit. Od minulého přešku jsem musel odjet, protože byl zákaz táboření a nebyl jsem si jistý, zda tam můžu na jednu noc přespat. Opustil jsem tedy Národní park Jeseníky a zakempil jsem na jejich okraji. No, tak teď aby mě nenatekl do bot.
teďkon si skáč číslo 55. Kdyby po ní náhodou někdo chtěl. Spadla mě z toho drancání láhev. Cykl se skládá a pokračuje po takovémhle škaredém povrchu. Další kousek cyklostezky skrnula s značením 55. Tohle je oficiální cyklostezka 55. Tak takhle bych si cyklostezku rozhodně nepředstavoval. Tady by si dva bikeři dost blbě hýbali. 10. den cyklo expedice okolo České republiky a vyjíždíme na náměstí v Opavě.
Kapelice okolo České republiky a vyjíždíme do Vizovic. Jedenáctý den a nacházíme se v lázeňském městě Luhačovice. Thank you.
Břeclav. Sto kilometr jedenáctého dne cyklu expedice okolo České.
Otic. Nad Jevišovkou. Poslední 12. den cyklu expedice okolo České republiky.